Ok lidi, vítejte zpátky u dalšího videa, no a dneska je to trošku speciálnější videjko, protože se úplně poprvé v historii tohoto kanálu podíváme do Bannerlordu online, kde víceméně ano, není to jakoby klasický multiplayer, ale je to prostě kampaň, kde vy s partou kámošů skočíte přímo do Kaleradie a tam byste normálně měli fajtit ostatní klany a tak nějak usilovat o moc, ale kdybyste byli s mojí partou, tak jediné, co jsme dělali, je, že jsme si hráli na kačenky vole v aréně a hráli jsme schovku, jo. Takže jsem si řekl, že bych z tohohle mohl udělat taky video, že by to mohla být celkem sranda. Nastal tam jeden takový extra fail, když jsem hledal, takže tam potom se rozhodně můžete podívat taky, je to ke konci skoro, ale je to mega hustý. Takže tak, no, neberte moc, prosím vás, tohle video nějak extra vážně, ani jsem se nějak extra úplně neobtěžoval s tím editováním, protože za prvé nemám čas, za druhé prostě chci, abyste to viděli, jak to bylo přímo bez nějakého extra editu. Takže užívejte boys a pokud byste se chtěli taky někdy přidat do našich eventů z Bannerlordu online, tak se rozhodně přidejte na náš Discord a brzo tam proběhne nějaké další ohlášení o dalším eventu a nejspíš bude potom později i nějaký event přímo z tohohle Bannerlordu. Tak jo, prozatím si užijte video a zatím ahoj. Půjdeme po barvách, to vy na to. Jo Budu jo. dobrý. Jo, tak jo. Dobré. Ready, Freddy, go. Ej! Prostě tak pomalý. Jo, počkej, já mám štít vitální. Všichni mám vitální štít. Mě se napadlo, když někdo bude udeřovat do zad, tak aspoň bude mít štít, ten mě zabrání. Zastavit, stát! Levo bok! Kopanec zadního spoluhráče. Zadního, ne předního. Dobre. Pravo bok zpátky a jdem dál. Dobré, já už nechci velet, někdo jiný. Ty. To je on, pojď. To je Fimfy. Tak Fimfy, OK. To je 109. Jo. Ty vole, borci, jako... Čekám na rozkazy. Pokrok inteligence, naší inteligence, teď vzrostl na úplný dno. Proč nám fandí ti lidi, vole, v tom obecenstvu? Co, co? Co si asi říkají? Já už vím, co uděláme, kam dáme za vody. 3, 2, 1, teď! Jeď! Je rychlejší, jak je to, že je rychlejší. Jedu, jeď. Tak to je jako ten šedý Maty, to nemůžeš. Ale Maty nemá štít v ruce, OK. To jo vlastně. Time is up! Jsem up. Bržel čas. Tak to nefunguje, hej, znáte někdo cukrkáva limonáda? Ježiši, ne. Zahrajem red light, green light. Já jsem patrůlu, pán trůlu. Tak tohle je hojně. To bylo hodně dobrý. Jak jsem čumí do ksichtu. Čumí do ksichtu, úplně brutálně. Měsí. Jak to, jak je to, ne? Clash of the Stars, vole, jak tam vždycky sebe čumí. Jo. Ready? Green light! Red light! Moraň, jako tam já tam se... nevidím ani holý koko. No však jo. Ty nevidíš, co jinak dělají už. OK. Green light. Red light. Ten se pohnul. Ten se pohnul. Já nevidím se stup. Jeden z vás se pohnul a já jsem to ale viděl. Ale takhle nevidím. Takhle vidím dokonce i na druhou stranu. No tak to si hodně, tak to si trefil. Ne, dobré, netrefil jsem se, jdu dál, dobré. To si trefil. Jsem chtěl na headshot. Green light! Red light! Green light. Red light! Jak se klekl. Red light! Oh no!
Já jsem se nepohnul. Maty se nepohnul. To ne, tebe jsem viděl, jak se spohnul. Já se chci pobrat. Můžete si sejmete ho někdo. Počkej, já se chci zabít sám. Počkej. Počkej, hodím kopí do... Ne, já se chci hodit do mě stropu. Pokračujeme a budete uprostřed, ok? Jak jste asi byli, tak nějak. Green light. Red light. Tak, jakoby. Jakoby, hej, teď já už to... musíš uznat, že tam bylo trošku to. Já musím říct, že se pohnuli úplně všichni tady. To není pravda. Jo. Já jsem viděl ani žlutého červeného. Žlutý, červený a je růžový. Růžový se nepohnul. Jo, pohnul. Ne, nepohnul. Ale pohnul. Nepohnul! No tak určitě se pohnul červený a ten žlutý nebo kdo. Přesně tak. To určitě. Ale green light. Red light. Teď nikdo, teď je to OK. Ne, nevím, co tam dělá ten žlutý pořád, ty kokot. Green light. Green light. Red light. Yes. A teď jsem zmatený a já tady. Jo, já tež, to je jedno. Dobré, nepohlu se nikde. Jakože? Green light. Red light. Oh shit, teď jsi to viděl. Teď jsi to viděl. Viděl jsem všechno. Bohužel. Co s ním, no? Já se pohnul, to nic. Jako by pohnul. Jako... Jako u... Já budu dělat, že jsem nic neviděl. Já to tak dělat bohužel nemůžu. Děkuji, mám vidět takhle. Green light. Red light. Jak jsi viděl? Green light. Red light. Ještě OK, pořád je to. Jo, ještě OK. Jo, ani tady ten červený, to ne to? Jako Matyho bych zabil jen tak prostě, protože můžu. Ale tak. Pokud máme hrát, tak ne. Tak dáme tu skupu třeba. Green light. Red light! Jo. Tak tohle bylo skoro. Kdo mě zabije, tak vyhrál. Dva z dvou. Už nikdo nevyhrál. Dobré, chcete hrát tu slovku? Jo. Počkej, kdo teďka vyhrál? Tak go to vesnice. Já jsem vyhrál. Ej, Finfi vyhrál, ok. Počkej, dejte štíty, ať víme, kde je kdo. Jasný, takže tamhle to je arena. Pojďme, prosím vás. Tady arena Warrior, ty bacha. Finfi. Sejdeme se v dináru, jo, když tak. Sejdeme se v dináru. S tím, že je povolené teda používat koně. Protože tam to je fakt velké, jakoby. Je, takže vám neusít, jo, nebo to? Používají komandy, jo, jakože alt. Jo, jasný, no, alt nemůžete používat, protože to nás jakoby odhalí. Takže můžeš používat alt? No, jakoby nemůžeš, jo. No, jakoby chápu, že nemůžeš, jo, proč? Protože takže, to tě napíše ty jména, že jo, těch hráčů. Takže kdeže? Ti to ukážu, co to udělá. Ok. Kdeže, mama? Hej, kamže? Dinár. Vesnice Dinár. Dinár, jo, to je. Dinár, jako denár, ale s íčkem. Dinár. Jo, tenhle hrad vlastní. Single. To plápiče. No, porad banditi, bacha. Je to ten nejhorší hrad, který jsem kdy dostal třeba. Jak to, že můžeš mít na Bannerlordu jen 12 hodin a vlastní prostě hrát? Jako, respektive vidět. Já mám 12 hodin a už vlastním 4 města, kurva. Dobre ty. Tam mám nějakých 283 vojáků, já nevím, co s tím mám dělat. Obsaď celou Kalrady. No, o to se snažím, ale... Pak jdi do Frostlands. No, každopádně máme, co? Máme to, máme noc, takže to bude ještě větší sranda. My tady mám taky srandu, vyhýbat se všem banditům. Budeš tady, dáš first person, budeš koukat prostě do zdí, jo? Ne, do dveří. Ano, nebo do dveří. A... Jo no, a... Nemůžeš používat alt, jo? Jo, chápu, jasný, chápu. Na druhou stranu, my bychom možná se neměli přesouvat, prostě být jen schovaní, nejspíš. Jasný. Nevím, jestli jako ti, co se schovají, budou moc použít alt? Asi jo, ne, to je jedno. Jo, ti, co se schovají, tak jo. Dobre. Ale ten, co hledá, tak ne. Jasné. Ale tak pokud to bude, tak jasně, okay, no. Okay. Tak klidně počkej, dejme tomu do kolika, do... Do 20, ne, do, sorry, do 30. Do 30, jako klidně potichu, to je jedno, ale až půjdeš, tak jenom řekni.
A my jdem teda se schovat, ok? Tak, let's go, jdem. Takže první round je vesnice, druhý round bude ta pevnost a třetí round bude to město, ne? Rovnou. Ty nemůžeš. Můžeš se schovat několika. No nemůže, nedá se tam vstoupit. No, to vole, ale tak dost. Tak to ne teda. Mati, jdem to, ne? Až, jo, jo, nice. Jdete až na severní pol. Takže byste tam už nebyli, ale chápu. Nejspíš jsme, no. Vidíte, jsme jak stí, ne? Co tam žije? Losy, ne? Losoby, nebo něco takového. Ano, ano, přesně tak. Losy, soby, ano. Přesně tak. Spolu, už jedu. OK. Děkuješ, už jsi vyjel. Ano, už vyjíždím. Já to nechápu, ale proč bys to dělal tohle? Oh shit. Tak. Jako upřímně je mi líto toho, kdo hledá. Dončí. Počkej to jako, že můžeš... Má... Má, kámo. Nemůže to udělat. Pojď Petřku asi. Že jste nešli nahoru, ne, nešli jste nahoru. Škoda, já doufám, že jo. To se budeš ještě divit, kde je najdeš. No jo, no. Nenajdeš. Nebo spíš nenajdeš. Já jsem asi úplně nejlepší. Já jsem jenom místo, protože já zkusím jenom fakt tajný místo, o kterém vím, že jsem někde vnitř, tak mi to sebral, hele. Já jsem si vybudoval vlastní skrýš. Ne, nebo... Dobré, ale ti, co se schovají, teda už se nemůžou přesouvat, jo? Ale budete schovaní. Jo, to by bylo fér, protože chudák ten co hledá, ty vole. Každopádně má koně, takže jako, chápeš. No i tak, ale kámo, tady to prostě... Nemá náhodou toho špatného koně. Myslím, že jo. Myslím, že jo. Trošku ti poradím, není nikdo ve tvojí blízkosti momentálně. Jasně, chápu. Jakoby. Můžu se zeptat, jenom kam se až dá dostat? Protože já tamhle teď vidím ten oheň úplně vzadu a jestli se tam dá dostat, tak mě pak štvete. Já nic říkat nebudu. Já ho tady tak rozkovu. Já vidím ten oheň. Neříkej mi, že tam někdo je. Kde konkrétně je oheň? Já vidím třeba pět ohňů, jako jo, takhle. Jako jo, osobíš. Já vidím tam vzadu, nahoře. Tam je nějaká bouřka a jestli se tam dá dostat, tak mě pak vytáčíte. Poradíme mu. Neraďte mu ještě, já to otočítám pár nechal mu odpočítat. Oh shit. Říct, že ani jeden z vás není ve vesnici. Mám jednoho. Máš jedno? Já jsem se tady procházel a slyšel jsem něco ve stylu, že už se nemůžem hýbat, tak jsem se tam zastavil. Ježišmarja, jakmile se schováš? Ty jsi stál někde, vole, co? Rajli, dnes bych to zbraně. Jo, děkuji. Ježiši, to jsem neslyšel. Bože můj. Ale tady je oheň, tak to mě zajímá, počkat. Jakmile se schováš, tak už se potom nesmíš. Ty vlastně hledá. To je on. Já hledám. Oh shit. Oh shit. To pak. Ty vole. Kému tam schválně nechal koně někde úplně mimo a šel jsem pěšky. Tak, ne. Co se tam děje? Kam jak si kočka děláš na stanu? S tou kudlou. Tak odpočívám víc. Jako tady ta mapa je strašně bobří, to jo. Je to strašně velký. Když se dá jít na tu druhou horu, tyjo, která je úplně tím městečkem. Nebo jako to vesnicí, že jo, tak je to strašně moc. Tak jako to až. Barák, tyjo, no to můžu vůbec najít teď. Někde tady asi. Tady, prostě se tady... To je zajímavá strategie. Tady je to mě fakt, to je fakt skvělý skála, blbá. Pozorují. Máš 2 minuty 40. Jo. Za asi pár minutek ti trošku napoví. Nebudu nic mluvit. Tady, hej, já to slyšel. Já to slyšel, kdo, proč jsem dělal ten zvuk? Proč jsem dělal? Já vás vidím oba. Já vím. GG, vidíš, zase tak to není, jako vy. Není, je to 3.33 přesně. No. Protože jsem to začal počítat až potom, takže dejme tomu 5 minut, že ti to trvalo.
Já jsem hledal v tom městečku, tam nikdo nebyl, tak já jsem šel za tou světlem, že jo. Tak zkusíme jinou vesničku? Můžem. Já napadlo, vesnička... No, ale když to máš vlastně, tak je to docela těžké. A nebo dáme Dinar Castle? Ale to se dá pohybovat v tom hradě. Aha. Ostatní se ostatní se hrotí klany, prostě z války, vraždy, všechno, a my, schovka. No, se to si zadá schovku, já to budu počítat, tomu, kdo bude hledat. A teďka bude hledat Rayleigh schválně. Počkej, ne, abych dal toho, který jsem našel první. Přesně tak, hledat ten, kdo je první. Jakoby. A to našel si teda první Fimfim, jestli ne? Hej, proto mě teda, že to je úplně stejná vlastnice. Hej, jo no, WTF. To je stejná scéna úplně. Hodně podobná. Pojďme do nějaké sturgijské vesnice. Jo, jo, jde ještě někam jinam, protože tohle vypadá skoro stejný. Vextika jsem našel, Vextika, ne, tady to je úplně stejný. Ta hora. To úplně. Kamže? Bukic. Jo, Bukic. To je moje oblíbená, tam jsem většinou verboval dobré jednosti. Jen jako taková otázka, jo? No. Kde je Finfi? Běžím. Vizibrod, jo, když tak. Dobré, Finfi, počítaš tady u toho pána. Jo? U toho pána, budeš se podívat do křiště. Třeba budeš se dělat do křiště, nebo budeš keřím, vole. Zase takhle. Tak já tady odložím koně. Tak strašně skvělá scéna najednou. To je perfektní. Ale čekuj na to, vole. Jak straně kouká. Ano? Potom jít za mnou, jo. Jo. Dobré, tak koukej se teda na něho a počkej do 30, jo? K mě potichu. Byla dost. Počkej, něco. Tak už běž. No. Mně se líbí ty zaparkovaný koně úplně na random. Přidej se. Jako, já to úplně v klidu, mě nikdy nenajde. Ten co jdeš chytat drby, že? Jo. Někdo skočí. Hele, kuď. Kuď. No ty se tam nechal, že? Ne, to je ten tvůj kuď. Aha. Jo. To je můj až trošku dál. Počkej, on je tam, aha, tak to budem možná i nejtí. Zatím je to velice zajímavý. Já ti Finfi poradím, hledej fakt všude, jo? To proto. Třeba? Aha, a kdo byl našem? Najít? Takhle. Jo, to je Vexik, takže Vexik je teďka pravý. Musíme, down. Musíme jít ještě do Aseraj. Ty brďom, ne. Půjdeme do toho, do... Wildlands. Kam to jde ten Finfi, že? Úplně dopryč. No to taky, ale... Ale hele, co ty... Finfi, můžem ti aspoň něco říct? Co děláš, ne? Sorry. Můžu mu říct jednu radu. Jenom takovou drobnost. Nikdo není ve vesnici. Vůbec nikdo. A co ten headman, co ten starosta té vesnice? Ale to se nepočítá. Se stejně skoro nehleděl. Máš 5 minut 4. Tak pojď, Maty, jdem těžit ten čutr. Ale tady v této vesnice ráně můžeme těžit iron, nevíš o to. Debil. Škoda, že Maty má meč a ne toto. Kosu. Kosu se převážně hodí na těžení šutru. To je jako si zapište, chlapi. Dále kosa se hodí na úplně všechno. Když ho chci pořezat, tak úplně že... Tak otázka, kam šel až Finfi? Hej, Finfi, kam až jdeš?
Počkej, kde je Fink? Když se nějak vzdaluje ode mě. Ona strašně vzdaluje od nás, ale odček úplně. Jako... A ne, jak nejdou kde... Jak nejdou kde... Musím říct Fimfu jedna věc, neprozkoumal jedno místo. Jo, neprozkoumal. Tak jako neprozkoumal. Ne? A myslím, že teďka to půjde prozkoumat a nejsem z toho úplně nadšený. Co jsi mi Fimfy se vzdalil, vole. To do čeho si vlezl? Aha, tak to ti neporadí, no už. A ty bys není toho posledního. Já jsem ti poradil, takže ho úplně jakoby tohle to neplatí. Hele, já jsem tě řekl zase správně, že mi to není vlastně ty, ale vlastně... Hele, tak ti to řeknu, je za stromem. Honza je někde za stromem. Ano, vidím dvě slepice, vidím nějaký barák. A 50 stromů. No, 50 ne, já tam vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Já vidím. A vidím dva koně. Tak dva koně nevidím, já jsem trochu slabý. Oh no. Našel tě kvůli mě, co ti budu povídat, takže to nebudu počítat. OK, tak kdo zbyl teda ještě? Honza a zbylo mu půl minuty. Takže vyhrál, takže, OK. Takže, no jakoby vyhrál, jakoby vyhráli jste všichni tři, protože jsem to doslova řekl už. OK. Takže to už... On vás totiž viděl, nebo minimálně toho, Maty ho viděl, ale on jakoby neviděl, chápeš? Takže to měl na obrazovce. Jo takhle, takže on ho viděl, ale neviděl. Ano, ano. Tohle město je velice pěkné, to se mi líbí. No to je úplně super, tady toho náskovku. Za tohle to město nenávidím, jenom za tohle. Hej! OK, takže... Myslíte si, že jsem takhle nenápadný, kdybych se schoval třeba takhle? Kdybych se schoval k někomu, jak je to... Maty, pojď sem. Kdybych měl asi bílé, tak jo. Ale pěpěla tam úplně ne. Víš takhle, kdybych měl bílé oblečení? Kdybych byl jako teďka ten, Fimfy, tak jo, tak se schováš prostě tak. Jako Fimfy bych nepoznal. No, to nejde skoro poznat, až na to, že má trošku světlejší. Ale... Dobré, než to budeš využívat, ale Fimfy, ok? Dobré, jsme tu všichni, já se tady někde stoupnu. No, jako měli byste jít všichni k sobě, musím jít to odstartujeme. Bráno, ne, stavkáno. Ne, všichni ke mně. No, a to jde. To je, dej alt a uvidíš. Nevidím nikoho, jako seš ty. Zabij toho koně. Zabij nedám toho mu damage. A, škoda. Zabij toho koně. Ježišmarja, tak tu přiletěl tyjo Maty. Tak tam dá ještě větší držel šupy. Spůr slyším koně někde tady, jako. Nejsem z toho úplně, jako to, nadšený. Je tady prostě spousta hráčů, nikdy nevíš, jak, kdo to může být. To je pravda. Teď může žít. Hell yeah. Tak a teď ti odpočítám čas a budeš mít na to, nevím, jak je velký to město, ale teď už hodně velký, takže na ti patřil tebe dobří. OK. Do sebou. Mm-hmm. Zatím jsem jenom tak, nevím, ve 2% města. Tady jenom hradby obíhám. To je pravda, že tohle je velký, takže ti dám i 20 minut klidně. Spíš, jestli bys mi dal koně, by bylo lepší, a nech si svých 10 minut. Jako díky. Tam jenom běží, ale to bude asi klasický. Viděl jsem ho běžet taky, no. Já se nemusím podívat na mě, na to jsem ty. Protože to je tak geniální místo. Kde ho uvidí každý. Takže to bude nějaké obvious místo, kde půjde normálně vidět, ale já si ho můžu splést. Chápu to správně. To je takové místo, kde by si... Kde víš, že 100% bude. Dobře. Ale... Děkuju. To jsem fakt nevěděl. Actually, jakoby, na jednu stranu dobrý, a na tu druhou stranu, OK prostě, no, jako ne, no, jako asi dobrý, jako je to fakt dobrý místo, ještě by se nějak dobrý. Dobré, takže ve spodku města sakra nikdo není, protože kdo by tady jako byl. Okay, jako takže, dva budete venku z města a jeden bude někde nahoře u trůního salu, vole, Marmagord. Nevím, kde je Honza, takže já jednou nemůžu ti ani trošku poradit, ani trošku říct. Ne. Máš minutu a pak ti poradím trošku. Okay. Jakože už 4x bylo řečeno, že jsem někoho viděl, jo? Což jsem neviděl prostě. No, kdyby jsem chtěl, tak bychom spolu mohli komunikovat. Ha. Nice try, Maty.
ale on ti to dostal potvrdí, že se to mě koukal přímo. Takže Matyho mám. No, Matyho máš. No to jsem nic neřekl, jako ještě. Ty ho fakt máš. Takže good job. No tím pádem tady ale někde i ten, jako. Někde venku, tady budeš. Tež, bylo si řekl, že můžem komu. Tady venku, tady. Tady, tady, a já tě nevidím. Teď mluví ten dole nebo ten nahoře? Ten nahoře. Tady vidíš je, tady, tady. Okay, tady. Co mám vlastně vůbec? Vidím, co jsem, no tady, tady jsem. Hej, ty pičo, já tě vůbec nevidím, hej. Víš, to je taká krvě. No tady, musíš se otočit asi, ne? Přívlast. Mare, jak otočit, halo? U toho garda vypadne, to nikdo není. Řvi přihořívá, ok, teďka. Fajn, nakrát, jsi 100 metrů teď od někoho. Teď už jakoby přihořívá o obou. Jsi skoro o obou, a teď ti víc komu neřekl. Prostě hladě. Máš minutu na to, abys našel aspoň jednoho. A jsi fakt u nich kurva blízko. Je. Jsi u jednoho třeba 20 metrů. A teď se budeme hrát, že? No, teď jsi ještě ani asi 5 centiáků. What? A on je strašně blízko. A kůň je strašně blízko. Co tu dělá kůň? Neka. O. Hej. A dost, vole. Ty pičo, kámo. To má. Dobře, Riley, běž nahoru teďka, na ty schody. A běž se podívat za ty barely, které tam jsou. Wow. To jsi mi nemusel říkat, to jsi mi přímo ležit řekl, kde ne, jsou. Ne, čekal už je konec, takže proto jsem to řekl. Konec je takhle, okej. Okay. Nice. A druhej, no a to mi jako pojď ukázat, kde je druhej, jako. Počkej, já jsem jdeš pryč, jdeš od něj. Počkej, jdeš od něj, teďka hodně daleko. Ten tady je, tady je vidím. Ty pič. Jako to bylo těžké, ale what the fuck. Ale počkej. Já mám prostě vlastně. Ne, tohle nebylo těžké, pojď se vrátit. No. Musíš tě to vidět. Ty už tady jednou byl, ty jsi byl na začátku hry doslova. No. Ty jsi tam přišel, viděl jsi z kůně, vyšel jsi sem nahoru, jo. Viděl jsi sem nahoru. No. Takhle jsi skočil, jo, koukal jsi sem. Já jsem tady mezi tím takhle stál. Počkej to fakt. Já jsem tady mezi tím takhle seděl a ty jsi najednou udělal tohle. To jsem neudělal. Jo, udělá, ty se třeba podíval. Tak to se podívám na záznam, jako tady tohle.